Nyní bychom chtěli, aby nám to také počítalo skóre, takže pojďme si to skóre nastavit. Všimněte si, že skóre budeme chtít mít tady v tom levém horním rohu, ale potřebujeme, aby to skóre bylo dynamické, to znamená, aby bylo skóre dvojtečka, tady to bylo nastavené na nule a jakmile naše dýně narazí do Hedviky, tak, aby se to zvýšilo o jedničku. Znova narazí do Hedviky, znova o jedničku, znova narazí do Hedviky, znova o jedničku a tak dále. Takže pojďme se podívat na to, jak se to dělá. Tohle to není nic složitého. To znamená, pojedeme sem k nastavení hry a pojďte si tady stanovit proměnou skóre a pojďte ji nastavit na nulu. V tuto chvíli potřebujeme zase další text, protože skóre vlastně není nic jiného než text. Opět použijeme tenhle ten font, tím pádem ten font už nemusíme nastavovat. V podstatě zopakujeme tyhle ty kroky. Takže jdeme na to. Jak se to bude jmenovat? Já dám skóre text. Takže když se podíváte, můžeme klidně postupovat tady podle toho, co potřebujeme? Potřebujeme font a ten se jmenuje font hry render. Tak a tady si dáme zatím jenom score dvojtečka. Nastavíme ten zbytek true zase, aby písmo bylo líp čitelné nebo prostě aby bylo víc ostrý a zase dáme dark yellow. Tam nic víc nepotřebujeme. Otázkou ale je, co tohleto score? Tohleto score ve skutečnosti musí obsahovat tu proměnnou score, kterou máme tadyhle nahoře. To znamená, že tady, jestli vzpomínáte, použijeme takzvaný f-string. Takže sem doplníme tyhle ty závorky, pravý alt a b jako bára a napíšeme score. Vzhledem tomu, že je to f-string, tak můžeme do toho stringu, tady do těch závorek vkládat další prvky, jako jsou právě proměnné. Takže, ale musí to být v těch závorkách. Takže tohle to vlastně vypíše score jako text a zatím bude ta proměnná score. Super. Takže to bychom měli, zase musíme to převést na rectangle, takže score text pomlčka rekci dáme, dáme score text get rect a zase musíme ho někam umístit. To znamená score text rect, já si to možná napíšu jako takhle zvlášť, x a y, taky můžete napsat top a left, jak jsme si říkali, je to to samý. Takže po xový ose to dám o 10 a po yový vzhledem k tomu, že my jsme použili tenhle ten font, vidíte to, font hery, a ten font hery má zase 30 a ta výška od zhora až k té čáře je 50, tak zase dáme 10, jo, takže 10 od zhora, 30 bude tenhle ten textík, no a 10 bude pod tím, takže krásně uprostřed. A zase to, co musíme udělat, je, že to vyrendrujeme, nebo respektive tady vyblitujeme, takže si dáme sem, jo, takže dáme screen.blit a jak jsme to nazvali, dělali score text. A score text rect. Super, dobrý, tak. A víte, score je tady, super. Máme to tam a víte, že je tam nula. Protože jsme tam, protekon score je 0. To znamená, že já kdybych tady to score teďkon tady přepsal třeba na 20 a spustil, tak víte, že je tady 20. Super. Takže skutečně, když to score se promění, tak se to propíše i do té obrazovky. Super. To je to, co potřebujeme. Ale teďkon je otázka, kde to score chcete zvětšovat o jedničku? Musíte najít to místo, kde se bude zvětšovat o jedničku. Je jasný, že to musí být v tom hlavním cyklu, protože zvětšování o jedničku bude několikrát, že jo. Vždycky, když narazíme na Hedviku, takže znova. Takže to musí být v tom cyklu, nemůže to být nahoře, jenom tak nastavený. To znamená, bude to asi logicky u té kolize, ne? Takže tady si dáme score rovná se score plus 1. Takže do proměnný score mi vždycky ulož to, co v tom score je, plus jednička. Jinak řečeno, můžeme to také zkrátit, jestli vzpomínáte na tenhle ten zápis. Tyhle ty dva zápisy jsou jedno a to samý. Takže já tenhle ten zápis už nebudu používat, napíšu tenhle ten zkrácený. To a vždycky score zvyš o jedničku a znova to přelož do score. Jenže nyní, když to spustíme, tak si všimněte, že nám to nebude fungovat. Proč nám to nefunguje? Protože jsme tam udělali jednu základní chybu, o který jsme se už zmiňovali. A to je o tom, že tohleto score 0, my ho máme nastavený tady. Jo, tadyhle se nám generuje ten text. To znamená, on takhle jde od zhora, že jo, ten program. Jo, takhle jde od zhora, dojde k textu, vypíše score 0, protože tadyhle nahoře, že jo, máme nastavený score na 0. Takže on tadyhle vypíše score 0. Jo, a to je vlastně celý.
A on ho nemění. To znamená, tohleto my vlastně celý musíme vzít a dáme si to. To znamená, my to tady někam přesuneme. Vidíte, že musíme to přesunout nad ty obrázky, protože to používáte skoro text, tak já to dám sem mezi to. Dám tady text. Jo, aha, já jsem zkusil s tím, dobře. Tak, teď to vypadá dobře, jo? Takže máme tvary, text, obrázky, ale víte, že je to všechno v tom cyklu. Protože on to skóre se bude přepisovat, že jo? Tuh. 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 Jo. Mám tě. Super. Tak jo, já myslím, že nám to krásně funguje. To znamená opravdu bacha na to, on ten zápis není tady zase tak složitý, ale bacha na to, kam to dáváte. Dávajte si pozor na to, co teda musí být v cyklu a co ne. To znamená, že si všimněte, že tady jakoby ten Harry Potter game vlastně v cyklu nějak zvlášť být, nebo jako to vykreslení tam být musí, že jo. To je jasný, protože to vykreslení tadyhle, jo, je strašně důležitý, aby bylo vlastně tady, aby se to neustále vykreslovalo, to znamená, jakmile se to překreslí tou černou, tak my ho tadyhle znova vykreslíme. Jo, ten text. Což je strašně důležitý, aby tam držel. A zároveň vlastně podobně je to s těmi texty, jo? S tím score, protože to score se vlastně po každý tý kolizi mění, to znamená zase tohleto musí být určitě pod tím vykreslením obrazovky a zároveň tyhle ty texty musí být nad těmi obrázky, protože tady u těch obrázků používáme score text a score text track a to definujeme tady, že jo? Score text track, takže to musí být nad tím, nemůžete to dát pod to. Doufám, že je tohleto jasný a pochopitelný. Tak jo, doufám, že vám to funguje a zase se uvidíme u nás, co vydám.